Čau, dnesli tady je Trno a já vás vítám u malý ještě jední nápovědy nebo rady, prostě, jak tomu chcete říkat. Píšete mi, že vám to nejde na mobilu. Lidi, zkoušel jsem to na mobilu i na počítači, jde to naprosto bez problému. Jediný, co musíte udělat, zjistit si, jak váš mobil reaguje, kde máte ty dotykové zóny, když na to klepáte tím prstíčkem. Tady si to normálně v klidu vyzkoušejte, mačkejte si nahoře u okraje, dole u okraje, na pravou okraje, na levou u okraje a u toho panáčka jakoby. A disky se za vámi musí rozsvítit na té obrazovce jakoby symbol RB Battle. Tím zjistíte, že ten váš dotyk byl zaregistrovaný. Pokud se vám nedosvítí a vy jste to zmáčkli, na tom tabletu, mobilu, tak to máte prostě špatně. Musíte to znova zjišťovat. Normálně si to vyzkoušejte v klidu, dáte si vždycky zpátky na back a jdete zase na novou sekvenci. Tu sekvenci musíte udělat v kuse a správně. Nesmí tam být v tom chyba, jinak se vám to neodemkne. Ta sekvence ještě jednou je nahoru, nahoru, dolu, dolu, doleva, doprava, doleva, doprava, Bčko, Ačko. Tady máte obrázek, kde jsem to měl já rozvrhnutý na svém mobilu, ale jak říkám, každý to budete mít jinak. Takže si to v klidu vyzkoušejte, až budete vidět, že vám to reaguje na všech stranách a rozsvící se za vámi takový ty obrazovky a obrazuje se tam ten obrázek toho RB že je to správně zaregistrovaný dotek, tak můžete jít na vostro na to a dostanete tu odměnu ten taneček i normálně na mobilu. Pokud to děláte na počítači a bavíme se tam o šipkách, šipky na klávesnici jsou jenom jedny. Není to žádný VASD, to nejsou šipky, to jsou písmenka. Já vím, že se na tom teďka hraje normálně, hraje se levačkou. Dřív ale, když se hrálo, tak se hrálo pravačkou a hrálo se na šipkách, který máte po pravý ruce. Je to tady přesně na tomhle obrázku ukázaný. Tímhletím myslím slovo šipka. Bčko, Ačko snad na klávesnici najdete. Pokud ne, já nevím, jak vám to jinak vysvětlit, ale jsou to tady je Bčko a tady je Ačko, když tak rozvrhnutý. Potom píšete, že já jsem měl svůj soukromý server a jelikož mám premium Roblox účet, tak jsem si mohl vyhledávat písničky. To je pravda. Ale vy i bez jediného Robloxáku aniž byste do toho dali, prostě to můžete získat. Musíte jenom počkat, až nikdo tu písničku bude hrát a vy se na něj napojíte. Na to slouží to na pravý straně, jak vidíte, tady je jedna nebo víc volných písniček, ostatní jsou zakázaní, protože už probíhají, takže vy vždycky musíte počkat, až někdo třeba začne hrát ten Roblox song a napojit se na něj, když je tam to play. Jednoduchý, přitom dostanete ty penízky a hvězdičky získáváte u těch NPCček. Takže pohodě to jde úplně získat jak na mobilu, tak na počítači a neutratíte ani korunu. Tak já doufám, že vám tohleto pomohlo prostě v klidu si to vyzkoušíte těma prstíčkama, kde vám ty doteky fungují. hlavně ať se za tím dotekem, když to zmáčnete, rozsvítí ta obrazovka. Jinak jste špatně prostě, takže se vyzkoušíte všechny ty strany, Pečko, A, kde zhruba reaguje u té postavičky, no a když to budete vidět, tak se vám objeví tato ta obrazovka jako mě tady na mobilu. No a my se uvidíme zase v nějakýho videa, mějte se krásně a mějte se krásně. Na držím palce, ať ho získáte.